Čau lidičky, vítám vás u nového videa. Tady v tom videu si namalujeme tak na party, vlastně na úžasnou party, kde jsou hodně kluků, tak abyste je zbalila. Než si vezmu teda růžovou, mám takovouhle růžovou, úplně úžasná růžová. Počkejte. Naši řezníci každý den dohlížejí na to, aby na váš stůl dorazilo jen kvalitní a čerstvé maso. Vidíte? Moc to neviděl, protože mám takovou blbější grafiku, ale... Zkouším to nejlíp. OK, dobrý. Teď si vezmeme černou. Tak já mám takovou trochu... Tady takovou, ale tam moc jako nejde vidět. Tak proto si vezmeme jako takhle malinko. Teda jako malinko, trochu víc, ale... Jenom tady takhle na ten kousek malej. Tak. Teď si vezmeme, já mám takhle. Teď mám takovouhle modrou, jako že tam je to... Honzo? Pardon, já jsem slyšela, ale jsem se ten brácha. To je televize, zase lekle. Jo, dobrý. Takže, teď si teda mám tu modrou. To jsem tady to prostřední. Ale fakt jenom malinko, jo. To je úplně jenom... Jasně. Vážně vidíte? Tak. Teď si vezmeme tušku na obočí. Ale fakt jenom malinko, který má jako... Ti, kteří mají hodně obočí, tak jenom malinko. Výhodné rodinné bavení. Teďte se na lékárně. Mám známýho jednoho a ten by potřeboval ofrem učit peníze. Je to ten, co staví? Jo? A on je na to takový stydlivý, no, ale jeho by zajímalo, jestli tu počtu dostane rychleji, když neděláš peněz. No jasně. A jak dlouho bych jako, tím kamarádem, a tu počtu čeká? Máte 5 minut? Jako ten kamarád? Tak. Teď jsme ten štětečák, který tady je. A takhle si to rozčešeme nějak podle vaše různě tvarujeme. Roztvoru takhle. Víte? Pika samozřejmě už máme na sobě, ty si dáme až jako na začátek. Já jsem teďka nemohla, protože mi už úplně jako došlo, takže jako nevím. A tady máme, je to zelená rtinka, ale barví růžově. Tady, vidíte, tady to je ona. Tady to je fakt úžasná. Počkejte. Mohli jsme ji vybavit soláriem, ale nový vůz Dacia Sandero jsme se nakonec rozhodli vybavit klienti plnohodnotnými sedači, protože jsou prostě užitečnější. Nová Dacia Sandero není co dodat. Nová modelová řada Dacia je už od 169 900 korun. Teď si vezmeme ještě teď na tváře. Teď vezmeme si takovou tady růžovou. Rodiče mi museli samozřejmě koupit takovýhle, protože jako někdy si to koupil sama, ale většinou nemám na to peníze. Takže jako vezmeme tvář, ale jenom malinko, se za takhle malý štěteček. Ale jdem takhle kolem toho, takhle tady malinko.
jako trochu, aby ti tady máte ty půlky. Tak. Takže je to úplně úžasný. A na párty se zvolte, jaký chcete oblečení, je to fakt podle vás. Ať jsem zapomněla vlastně na rasenku, takže už na úžasnou rasenku, kterou úplně miluju. Já, jako make-up je moje jakože moc ho nemusím. Ale mám ráda hodně, mám jako ráda rasenku, ale nejradši mám ráda jako to. Na linky, ale linky moc jako taky nemusím. Ale čekejte, já jsem udělat tu rasenku, abych to nějak neposrala. Tak OK, takhle vidíte. Tak, teda nejradši mám samozřejmě líčení na oči, takže úplně to zbožňuju. Já se to jako malá, co to dělá fakt podle sebe. A jednou se dopadlo trochu jako staršák. Ale pak jsem se to naučila a je to úplně úžasný. Na párty si jaký chcete naušnice, jsem vzala takovýhle, ale to podle vás samozřejmě. Takže to je to pro tady video vše, tak doufám, že se vám tady to video líbilo a hlavně prosím dávejte lajky a odběry. A do komentářů mi napište, co mám dále se natočit. Čau, tak čau.